Vítejte v Horních Měcholupech. Víte, proč se to tady tak jmenuje? Ano, správně, loupily se tady měchy. Tato doba je naštěstí už dávno pryč a nyní vám představuji slunný byt 2KK s artovým interiérem. Byt prošel nedávnou kompletní rekonstrukcí, během které bylo přestavěné původní umakartové jádro na zděné, byly vyměněny rozvody elektřiny, vody, podlahy a také byla pořízena nová kuchyně. Moderní a plně vybavená kuchyňská linka poskytuje dostatek prostoru pro vaření a úložný prostor pro nádobí. Navazující bar je velmi elegantním a funkčním prvkem, který přidává bytu osobitý šarm. Ložnice poskytuje další prostor pro odpočinek a soukromí s krásným výhledem do klidného bloku. Prostorná koupelna se sprchovým koutem a velkým zrcadlem poskytuje komfortní prostředí pro každodenní péči o sebe. V blízkosti bytu je dostatek obchodů, restaurací a veřejné dopravy, což usnadňuje každodenní životní styl. Je zde i vlakové nádraží, které umožňuje pohodlné cestování do centra města a okolních oblastí. Místní lesopark je ideální pro procházky a odpočinek v přírodě. Nedaleká přehrada Hostivař nabízí možnost rekreačních aktivit a koupání v příjemném prostředí. Zaujal vás tento byt? Tak se podívejte na www.mašatapetr.cz. Uvidíme se na prohlídkách.